Krásný nedělní večer všem fanouškům kosmonautiky. Zdraví vás Dušan Majer z kanálu Svět kosmonautiky. No a tohle je druhý díl Týdne v kosmonautice. Je to stále ještě nový formát, který je primárně vysílaný živě a tenhle ten živý přenos je určený pro podporovatele našeho YouTube kanálu na platformě Hero Hero, což jsou lidé, bez kterých by náš kanál neměl zajištěnou budoucnost, takže jsme se rozhodli, že jim dáme nějaký bonus navíc. No a tenhle ten formát dneska bude stejný jako minulý týden. To znamená, v první části videa si vůbec nebudu všímat chatu a budu popisovat všechny zajímavé události, které přinesl uplynulý týden. Respektive týden, který právě končí, šestý týden roku 2024, to znamená od 5. února do 11. února. Co se týče počtu startů, tak to nebylo až tak slavné, ale uvidíte sami, že z hlediska jiných událostí se toho dělo opravdu hodně. Ale ještě než se k tomu dostaneme, tak samozřejmě musím ještě připomenout, že pořad Týden v kosmonautice je svým formátem velice podobný pořadu astronomické události, který už několik let vysílá Martin Gembec tady na YouTube kanálu Equalandia. A já jsem Martina právě požádal, zda by mi dal souhlas k tomu, abych mohl vysílat v podstatě formát podobný tomu, co on dělá. On s tím neměl problém, dal mi souhlas a proto můžeme mít týden v kosmonautice. Dneska už druhý díl. Pojďme tedy rovnou na události. Já jsem se chtěl teda překliknout primárně sem, tam ten obrázek si ukážeme až za chviličku. Tohle je výpis 78 úžasných lidí, kteří každý měsíc posílají 5 euro na Hero Hero, tím pádem podporují kanál Svět kosmonautiky. Pokud byste se třeba chtěli připojit do, řekněme, komunity podporovatelů, tak není nic snažšího, stačí navštívit odkaz, který je zde uvedený, případně naskenovat QR kód. To platí pro vás, kteří budete sledovat tohle video ze záznamu, protože z té první části, ve které budu popisovat události v uplynulém týdnu, tak vznikne video, které bude zveřejněno ještě dnes večer u nás na YouTube kanálu. Po něm ale přijde v rámci přímého přenosu ještě druhá část, ve které si naopak budu všímat chatu mnohem více. A z téhleté druhé části, ve které budu odpovídat na dotazy, které podporovatelé napíší do chatu, tak ta už zveřejněna nebude. To bude opravdu takový ten bonus, který zůstane pouze podporovatelům. Jinak ještě nesmím zapomenout na jednu důležitou informaci, a sice, že pokud byste náš kanál chtěli podpořit, ale nevyhovovaly by vám třeba pravidelné platby, nebo by vám nevyhovovalo z nějakého důvodu Hero Hero, je tady ještě možnost využít takzvané super díky. Pod každým videem najdete tlačítko díky, na něj kliknete, můžete si sami zvolit libovolnou částku, kterou chcete poslat jednorázově a přidat i nějakou tu zprávu. Tak, to bychom tedy měli takový ten nezbytný úvod, který musí zaznít, ale teď už se pojďme podívat na podle mého názoru asi nejzajímavější start, ke kterému došlo právě v končícím týdnu. Startoval Falcon 9, který vynášel družici Pace. A jak ten start vypadal, to uvidíte na tomhle videu, které nechám s originálním zvukem. My ten. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, booster ignition. Full power engines and liftoff of the Falcon 9 and Pace. Helping keep pace with our ever-changing ocean and atmosphere. Stage 1 propulsion is nominal. All nine Merlin engines lit up and roaring. 1.7 billion pounds of thrust. K tomuto startu došlo 8. února v 7.33 našeho času. Startovalo se z Floridy, z rampy SLC 40.
No a ten start musel být předtím několikrát odložen. Dvakrát to nevyšlo kvůli špatnému počasí, ale 8. února už byly podmínky optimální. Trošku zajímavé je, že se startovalo z Floridy, z rampy SLC 40, ale mířil náklad na dráhu se sklonem 98 stupňů vůči rovníku. Pro tyhle starty byla dříve využívána Vandenbergova základna, protože z ní ten střelecký sektor se sklonem 98 stupňů vede na jih, kdežto v případě startu z Floridy už musí ta raketa letět přes, řekněme, relativně obydlené oblasti. SpaceX před několika lety získala povolení, protože zavedla autodestrukční systém a tudíž může z floridského kosmodromu létat na polární oběžnou dráhu. Na druhou stranu ale nemohla rovnou po startu najet na ten azimut 98 stupňů, protože by přelétávala nad pevninou, nad obydlenými oblastmi a to by nebylo optimální. Proto Falcon na začátku letu v podstatě kopíroval pobřeží Floridy, postupně skláněl svůj směr, svou dráhu na ten požadovaný azimut 98 stupňů a tam byla poté i uvolněna družice. První stupeň rakety Falcon 9 byl použit po čtvrté, no a protože náklad byl lehký, vážil necelých 1700 kg a letěl na nízkou dráhu ve výšce necelých 700 km, tak měl první stupeň dostatek pohonných látek k tomu, aby se vrátil na místo startu. A to si teď ukážeme. Landing leg deploy. Here she comes. Stage one landing confirmed. Another pinpoint landing. Vzorné přistání. No a prakticky za pár minut mohl být na oběžné dráze od horního stupně oddělen samotný náklad, sice družice Pace, o které si za chviličku řekneme více. Tady můžete vidět záběr z kamery, která se nachází na horním stupni Falconu 9 a to, co se tam vzdaluje, takové to stříbrné, tak to je právě družice Pace. Jak jsem říkal, tahle družice váží nějakých 1700 kg a o její stavbu se postaralo Goddardovo středisko agentury NASA. Co má družice Pace za úkol? To nám ukáže následující video. Jednoduše můžeme říct, že je to družice, která bude snímkovat Zemi, a nejenom snímkovat, ale celkově měřit. A je to družice, která má pomoci vědcům porozumět vztahům mezi oceány, atmosféry a pevninou. No a to nám ukáže právě tohle video, které je sice v angličtině, ale já ho můžu přeložit do češtiny. Kdybyste měli třeba 8 fixek s různými barvami, tak s nimi dokážete hodně věcí. Ale Pace nabídne mnohem širší informační obsah u každého přístroje. Představte si, že byste s pomocí přístroje OCI měli k dispozici 96 nebo 128 barevných fixek. V tu chvíli zaplníte všechny mezery v barvách, které jste kdy mohli potřebovat. Družice Pace nabídne denně globální pokrytí a vědcům umožní pracovat s mnohem větším množstvím informací. Protože s tím, jak se mění podmínky v atmosféře, roste množství oxidu uhličitého, atmosféra se ohřívá a mění se mořské proudy, tak je potřeba hlouběji pochopit vztahy právě mezi pevninou, oceány a atmosférou. A právě družice Pace by měla zlepšit chápání vztahů, ale i to, jak jsou tyto vztahy ovlivněny změnou klimatu. Vědci se těší třeba na to, že by jim družice Pace měla umožnit lépe porozumět procesu výměny oxidu uhličitého mezi oceány, pevninou a atmosférou. Také je zajímá, jaký vliv mají atmosférické částice na kolonie fytoplanktonu v mořích, jaké změny potkávají tyto kolonie fytoplanktonu vlivem oteplování a nasbíraná data pomohou snížit nejistotu klimatických modelů. Je potřeba říct, že třeba taková barva oceánů
může o těchto změnách hodně napovědět. Zdaleka v tomhle případě nejde jenom o to, co vidí naše oko. Přístroj OCI, Ocean Color Instrument, na palubě družice PACE, se zaměří na interakci slunečního světla s látkami, které jsou obsaženy v mořské vodě, především tedy chlorofil. Dnes jsou ty znalosti postavené tak, že víme, že tam, kde je hodně zeleně, tak tam je hodně rostlin. Ale s pomocí OCI bude možné určit, o jaké druhy se jedná. Protože každý z těch druhů fytoplanktonu má trošičku jinou úlohu v celém ekosystému a jinak reaguje na změny. To znamená, drobné rozdíly od stínů souvisí s prostředím. OCI potřebuje mnohem jemnější rozlišení vlnových délek, než jaké bylo dříve dostupné. A tady právě můžete vidět, jak se budou ty snímky lišit v různých vlnových délkách. Prakticky od ultrafialového přes viditelnou oblast až po blízkou infračervenou. Další dva přístroje jsou víceúhlové polarimetry. Jeden je hyperspektrální, druhý víceúhlový. A budou sledovat aerosoly, což jsou drobné atmosférické částice a také mraky. Oba tyto fenomény mění interakci záření slunečního s atmosférou a díky družici PACE bude k dispozici globální přehled o kvalitě ovzduší, a to i na lokální a regionální úrovni. Data budou veřejně dostupná prakticky v reálném čase a na základě otevřeného přístupu k datům si o přístup k ním může požádat kdokoliv, kdo by je chtěl jakkoliv využít. No a pokud se to všechno podaří, tak během několikaletého provozu družice PACE se podaří nasbírat údaje, které pomohou vědcům lépe pochopit ty už zmíněné složité vztahy mezi oceány, atmosférou a pevninou. Tak to je, co se tohle startu týče, všechno, ale to zdaleka nebyl jediný start. Kromě Falconu 9 s družicí PACE, tak proběhly další dva starty. Kvůli tomu dalšímu se budeme muset vypravit do Ruska, konkrétně na kosmodrom Pleseck, odkud 9. února odstartovala ruská raketa Soyuz 2.1V. Soyuz 2.1V je taková na první pohled netypická raketa, protože ačkoliv je to raketa z rodiny Soyuz, tak jí chybí ty typické čtyři pomocné urychlovací stupně na kapalné pohonné látky, které jsou právě pro rakety z rodiny Soyuz tolik typické. My se můžeme podívat na video, které na svém Twitteru zveřejnil Michal Václavík z České kosmické kanceláře. A to jenom trošku slumím, ať nás to úplně neutrhne uši. Tak a tady můžete vidět start právě rakety Soyuz 2.1V. To video má jenom okolo půl minuty, moc tam toho dlouho po startu vidět není, ale řekněme taková ta nejzajímavější část k dispozici je. Co se týče nákladu, tak obecně můžeme říct, že oficiálně o něm nic nevíme, protože je to, jak můžete sami vidět, družice Kosmos 2575. No a kdo se kolem kosmonautiky aspoň trošičku ochomítá, tak ví, že ruská kosmonautika označuje výrazem Kosmos družice, které mají nějaký armádní charakter, nějaký zpravodajský charakter. A v minulosti, když třeba Sovětský svaz vypouštěl meziplanetární sondy nebo sondy k měsíci a některé se ten start úplně nepovedl, tak i tyhle mise byly svého času řazeny nebo označovány jako Kosmos a nějaké číslo. Michal tady uvádí, že usuzuje z náznaků a oběžné dráhy, že by mohlo jít o další zvětšenou družici MK pro optické pozorování Země, která je postavena na platformě Razbek. Takže Michal poskytl svou analýzu na základě svých odborných znalostí a my se posouváme k poslednímu startu tohoto týdne, a sice opět Falcon 9, tentokrát klasika s družicemi Starlink, jsme na webu elonx.cz a tady vidíme, že 10. února v 1:34 našeho času odstartoval Falcon 9 s 22 těmito komunikačními družicemi,
První stupeň byl použit po 14. a podařilo se přistát na mořské plošině Of Course I Still Love You. Jestli je na tomhle startu něco zajímavého, tak to bylo především to, kolikrát se odkládal. Ten měl ještě o několik odkladů více než Falcon s družicí Pace, ale myslím, že tam se to odkládalo snad o týden. Vždycky tam nebylo něco v pořádku, ale nakonec to všechno klaplo, takže když se přesuneme do sekce fotky, tak tady můžete vidět, že opravdu jim přálo počasí a myslím si, že se na podmínky Vandenbergu to docela povedlo. Chyběla tam třeba ta typická mlha, která často kazí výhledy na startující rakety. Tolik tedy přehled startu, jak vidíte, opravdu jich nebylo moc. V tomhle týdnu odstartovaly pouze 3 rakety, ale to ani zdaleka neznamená, že bychom měli vyčerpaný přehled událostí, protože ono v kosmonautice se nemusí jenom startovat, ale děje se spousta dalších věcí, které si rozhodně zařazení do našeho přehledu zaslouží. No a jedním takovým velmi důležitým momentem byl návrat komerční výpravy AX3 z Mezinárodní kosmické stanice a my si teď můžeme pustit, jak vypadalo přistání návratové kabiny kosmické lodi Crew Dragon Freedom ve vlnách Atlantiku u Daytona Beach. Crew Dragon se vrátil na Zemi a přivezl sebou 4členou posádku, ve které byl velitel Michael López Alegria, který má kromě amerického také španělské občanství. Pilotem mise byl Ital Walter Villadey a specialisté palubní byli Alper Gezravci z Turecka a Markus Wand ze Švédska. Celá mise trvala 21 dnů, 15 hodin a 41 minut. Nakonec přistával Crew Dragon o něco později, než se původně čekalo. Posádka si musela o několik dnů prodloužit svůj pobyt na Mezinárodní kosmické stanici, protože v přistávací oblasti nebylo dobré počasí. No a jak jste viděli, Crew Dragon přistává na padácích, takže je pro něj velice důležité, jaký je vítr. Viděli jste, že přistává do vody, a proto je pro něj důležité, jak velké jsou třeba vlny, protože za určitých podmínek by to přistání nebylo bezpečné. Ale jestli bych chtěl v rámci tohle přenosu někoho pochválit, tak to je režie SpaceX, která, pokud se nepletu, tak poprvé nasadila do akce dron, který se velice krátce po startu dostal do těsné blízkosti kosmické lodě Crew Dragon a nabídl nám tyhle úžasné pohledy na kabinu kosmické lodě, která se pohupuje na vlnách. My se můžeme posunout v čase i trošičku dopředu, aby jsme viděli, jak ke kabině dorazily záchranné týmy. Tady. No a tyhle záchranné týmy se postarali o základní kontrolu kosmické lodi a také o přípravu hardwaru na vylovení této návratové kabiny na palubu lodi Shannon, která čekala v okolí a postarala se o vytažení Crew Dragonu na palubu. Tak, kouknu se, přesuneme se kousek dál. Tady můžete vidět, jak Shannon je připravená. Mimochodem, tenhle heliport tady není jen tak pro srandu králíkům, jak se říká, ale na něj přistane vrtulník, který pak přetransportuje posádku na pevninu. No a tohle už znáte. Shannon zacouvá ke Crew Dragonu. Tady je to hezky vidět. Dojde k propojení pomocí LAN a poté tahle sklopná konstrukce přemístí kabinu na pevninu. Ve chvíli, kdy k tomu dojde, tak tady vidíte, že pomocí takových, řekněme, kolejnic
se kabina přesune dopředu, protože tady je konec paluby, tak aby náhodou nesklouzla. No a tady už ti pracovníci mají na starost jednak provést kontrolu všech systémů a poté následuje otevření průlezu. Tady vidíte pohled z kabiny, když už byl průlez otevřen, tady je jeden z pracovníků SpaceX, který přivítal posádku zpátky na Zemi, no a poté už začali astronauti opouštět kosmickou loď. My si schválně počkáme na nějaký záběr. Jo, tady už, tady zrovna vystupuje Walter Villadej. Tak. Pár nezbytných fotek. Zamávání do kamery. No a pak samozřejmě následovali i další jeho kolegové. SpaceX se na Twitteru pochlubila sérií poměrně povedených fotek z přistání, takže můžete se podívat, jak to vypadalo předtím, než návratová kabina Crew Dragonu dosedla do vln. Tady je ta fotka, kterou už jsme v podstatě viděli ve formě videa, ale přece jenom tady to má o něco lepší rozlišení. Fotografie kabiny Crew Dragonu, to bude myslím focené z kabiny, nebo respektive z paluby lodi Shannon. No a tady už je Crew Dragon, jeho návratová kabina po vylovení na palubu. Tady jsou pak ty kolejnice, které přesunou kabinu dopředu. No a jedním z astronautů, kteří byli na palubě, tak byl i Marcus Vandt, což je záložní astronaut Evropské kosmické agentury. A ESA udělala velice pěkný, zhruba minutu a půl trvající celý sestřih jeho mise a my si teď to video pustíme. No a tohle už je Marcus Vandt poté, co přistál na letišti v Kolíně nad Rýnem. Samozřejmě vrátil se do Evropy, vrátil se do výcvikového střediska evropských astronautů. Předpokládám, že v dalších týdnech na něj budou čekat ještě nějaká lékařská vyšetření, protože pro vědce je vždycky ohromně důležité analyzovat, jak si ten organismus zvyká na návrat z prostředí mikrogravitace zpátky na Zemi. U každého je to trošičku jiné a čím více lidí bude takto zmapováno, tím to bude pochopitelně pro lékařskou vědu lepší. Tak, to bychom měli návrat Crew Dragonu, prakticky pokud pomineme starty, tak asi nejvýznamnější událost tohoto týdne. Ale byly tady i události další. My se přesuneme na YouTube, na kanál NASA Space Flight, protože, jak jste možná zaznamenali, a myslím, že jsem se tomu, ano, věnoval jsem se tomu i v minulém díle vesmírných zpráv, tak na základně Starbase se dali věci do pohybu a tohle, co teď vidíte, tak je příprava rakety Super Heavy B10 z montážní sekce na startovní rampu. Tohle je samozřejmě zrychlené. Transport zajistili kolové transportéry, které už jsou
prakticky běžné k tomuhle účelu. Jinak já vím, že pravidelní diváci už to dobře vědí, ale já to stejně musím zopakovat. Uvědomte si prosím pěkně, že tohle má 70 metrů na výšku. Průměr těla 9 metrů a je to vyrobené z nerezové oceli. Takže tohle je prosím pěkně Super Heavy B10 v celé své kráse. Super Heavy B10 zamířila z montážní oblasti na startovní rampu, kde podstoupí zkoušky. A předpokládá se, že je to právě tahle raketa, která bude určena pro třetí integrovaný let. Potvrzuje to mimochodem i SpaceX na Twitteru, který si ukážeme za chviličku. Ale přece jenom chci tady ještě chviličku nechat tyhle ty úžasné záběry, které zachycují, jak to vypadalo na základně Starbase. Ohledně termínu startu zatím stále není jasno, protože kromě technických zkoušek se bude muset čekat i na výsledky, nebo respektive na získání povolení ke startu. Federální letecký úřad se v minulých dnech právě na dotaz redaktorů portálu NASA Space Flight, jak to vypadá s udělením licence, tak federální letecký úřad uvedl, že firma SpaceX zatím nedodala všechny potřebné dokumenty, které jsou potřeba. A právě úřad odkázal reportéry na to, aby se zeptali SpaceX, protože, abych to řekl trošičku sportovní terminologií, tak právě na straně SpaceX je v tuhle chvíli míček, který je potřeba odehrát. Upřímně řečeno, že by se stihl třetí integrovaný let Super Heavy Starship v průběhu února, moc tomu nevěřím, ale kdyby klapnul třeba takový březen, tak to je docela reálné. Tak, co se týče vývozu Super Heavy B10 na startovní rampu, tak to už jsme viděli, my se přesuneme v čase kousíček dál. Tady už jsme na startovní rampě. A jak můžete sami vidět, tak kolové transportéry zajely se Super Heavy B10 přímo mezi ramena chopsticks systému Mechazila. Ramena se pak uzavřela. Došlo ke spojení se Super Heavy. No a poté následovalo vyzvednutí této rakety na orbitální startovní stůl, kde právě proběhne celá série zkoušek a velmi pravděpodobně odsud tahle raketa i odstartuje. Tak, už se konečně dala Mechazila do pohybu. Je to pochopitelně zrychlené. Ten reálný pohyb je výrazně pomalejší. A 33 motorů Raptor jsme viděli jenom chviličku, teď už je Super Heavy usazena na svém místě. Tak. Tomuhle jsme se věnovali v minulém díle vesmírných zpráv, ale tím to neskončilo. SpaceX teda na Twitteru vydala 3 fotografie, které zachycují nejenom vývoz Super Heavy B10 na startovní rampu, to jsou tyhle první 2 fotky, ale ta třetí fotka zachycuje Starship 28. A všimněte si, Flight 3 Starship and Super Heavy move to the pad at Starbase. To znamená, Starship a Super Heavy pro třetí let se přesouvají na rampu na základně Starbase. To je fotka z přesunu Starship. No a o tom už jsme ve vesmírných zprávách nemluvili, tak si to ukážeme teď. A hádáte správně, Starship byla vyzvednuta rameny chopsticks a byla usazena na vrchol Super Heavy.
Asi myslím, že tohle je téma, kterému se budu věnovat v zítřejším díle vesmírných zpráv, protože je to opravdu moc pěkná podívaná. 3 atmosférické motory Raptor a 3 vakuové motory Raptor na kosmické lodi Starship. Jediná trošičku škoda je v tom, že to bylo natáčené v noci a tudíž ta kvalita záběru není úplně ideální. Tak. Pojďme ještě dál. Ale už je záběr, kdy byla Starship téměř přesně usazena na vrcholu Super Heavy, ale ještě k tomu kousíček chyběl. A tady už došlo ke spojení. Jak vidíte, SpaceX si to osvětluje hezky reflektory ze spodu, aby bylo na práci dobře vidět. No a takhle to vypadá, když je sestaveno. Aktuální fotografie zachycující Super Heavy B10 a Starship 28 spojené dohromady a tady vidíte přiklopené ještě rameno, které zajišťuje tankování. No, pokud se všechno podaří, tak v následujícím týdnu bychom se možná mohli dočkat zkoušky dvojité VDR, což znamená, to je zkouška, při které se simulují předstartovní činnosti, to znamená komunikace rakety s rampou, ověřování všech systémů a dělá se všechno tak, jako kdyby se mělo startovat. Především se plní nádrže Super Heavy i Starship pohonnými látkami, kapalným kyslíkem a kapalným metanem. Jediný rozdíl je v tom, že se pak nezapalují motory. Dvojité VDR je zkouška, která otevírá cestu k tomu, aby se mohla ta sestava posunout ke startu. Tak, přemýšlím, jestli tady nemám ještě něco. Mám tady ještě něco. Mám tady tohle video. Je to opět zrychlené video, které zachycuje usazení Starship 28 na vrchol Super Heavy B10. To video má přibližně minutu. Výhodou je, že nahoře vlevo máte čas, ve kterém k tomu došlo, takže si můžete udělat představu o tom, jak rychlý nebo pomalý proces to je. Záleží na vás, jak to vnímáte, jestli je to rychlé nebo pomalé. Mně to přijde docela rychlé, hlavně teda ta fáze zvedání. No a tady už to jde všechno mnohem pomaleji, protože se kontroluje, aby to bylo vůči sobě správně zarovnané. Tak, pojďme k dalšímu tématu, protože my zůstaneme ještě u Super Heavy Starship, ale vrátíme se k druhému integrovanému letu, který proběhl 18. listopadu loňského roku. Určitě jste viděli spoustu fotek a videí, ale zřejmě se k vám dostala informace, že NASA poslala do vzduchu svůj letoun dvojité VB57, který je vybaven poměrně dobrou optikou, ale nikdy jsme z toho druhého letu neviděli žádné záběry z tohoto letounu. Teď se objevily. Adresa nasa.gov/foia/libraries/headquarters/foia/library/. A v tuhle chvíli se dostanete na tuhle stránku, si jedete o kousíček níže, dostanete se do složky nebo kategorie videa a tohle je 9 klipů natočených právě letounem dvojité VB57 při druhém letu Starship. Vřele doporučuji si to proklikat, ale jsou to surová videa, takže můžete tam narazit na některé záběry, které moc nedávají smysl, nejsou správně kompozičně srovnané, tak teď se omlouvám, že
jste slyšeli takový nepříjemný zvuk, Windows mi právě oznámil, že se zařízení restartuje tak, aby se aktualizovalo mimo dobu aktivního používání. Děkuju moc za ten zvuk, který trhá uši. A omlouvám se i vám za to, že jste to museli slyšet. Každopádně, vy když budete na téhle stránce, tak si můžete vybrat třeba tenhle první klip a tady vidíte, jak to vypadá. To video je v uvozovkách pouze ve Full HD rozlišení, nebo respektive všechny ty klipy jsou pouze ve Full HD rozlišení, ale myslím si, že to za to stojí. Trošičku škoda je, že ani na jednom klipu není vidět takzvaný hot staging, to je ta fáze, při které se odděluje Starship od Super Heavy, ale upřímně řečeno, tohle jsou naprosto jedinečné záběry, které jsme zatím ještě neměli možnost vidět z toho druhého letu. U prvního letu Super Heavy Starship byla VB57 také ve vzduchu. Video už je k dispozici, ale přece jenom ten let nebyl tak hladký. Tady už Super Heavy a Starship dělají přesně to, co měli. Samozřejmě nedopadlo to úplně 100% ideálně, ale už to bylo mnohem lepší než v případě prvního letu. Takže pokud si chcete těch 9 klipů pustit, vřele doporučuju, můžete. No a protože internetová veřejnost je velice šikovná, tak se objevilo třeba i takovéhle video, které vychází z těch dat, která jsem vám ukazoval, ale takhle to vypadá, když se na ten záběr aplikuje softwarová stabilizace obrazu. A v tu chvíli to video dostává úplně nové rozměry. Vidíte nádherný pohled na 33 pracujících raketových motorů Raptor 2. Samozřejmě svou roli tam hraje komprese a tak dále, ale i tak opravdu neskutečný, neskutečný záběr. Když si člověk uvědomí, že tohle má na výšku 120 metrů, tak opravdu to z toho padá čelist. Vřele doporučuji, mrkněte přímo k autorovi tady na jeho Twitter. Tak, posouváme se dál k dalšímu tématu. Indická kosmická agentura ISRO se na Twitteru pochlubila přípravou hardwaru pro další let. Bude to start, který nás čeká 17. února. Meteorologická družice InSat 3DS bude vynesena na oběžnou dráhu a tady vidíte fotografie z přípravy. Ať už družice samotné, nebo i nosné rakety GSLV. Tomu se velmi pravděpodobně budeme věnovat příště, ale Michal Václavík ještě na svém Twitteru připomíná takové trošku smutné výročí, a sice, že včera uplynulo 15 let od srážky komunikační družice Iridium 33 a vysloužilé družice Kosmos 2251. Byla to právě ta srážka, která vytvořila obrovské množství úlomků kosmické tříště, které dodnes ohrožují družice a ostatní objekty na oběžné dráze. Tady vidíte, jak píše Michal, k dnešnímu dni je z tohoto počtu stále na oběžné dráze 1233 úlomků. Bude trvat ještě dlouhé roky, než se podaří všechny dostat do atmosféry. Je to přirozený proces, kdy ty úlomky postupně třou o zbytky atmosféry a klesají. Tak, tady můžete ještě vidět průběh toho, jak dlouho, vidíte, až do roku 2059, budou ty úlomky zanikat. No a u Michala Václavíka ještě zůstaneme, protože přinesl další informaci, tentokrát pozitivní, a sice, určitě máte v živé paměti, na konci roku 2023 startoval Falcon Heavy a vynášel miniraketoplán X-37B. Bylo to poprvé, kdy byla použita takhle silná raketa, a proto bylo jasné, že se poletí na nějakou náročnou dráhu. A lovci družic měli pochopitelně velký zájem na to tuhle družici objevit, protože je to vojenský náklad, který je atraktivní a už se to podařilo. Tommy Simula objevil miniraketoplán na dráze s výškou perigea 323 km a apogea nějakých 38 837 km. Takže je to v podstatě dráha, která
by se dala přirovnat k dráze přechodové, ke dráze geostacionární, pokud by bylo cílem X-37B vstoupit na geostacionární dráhu, což se teda neočekává. Ale dá se předpokládat, že tohle není finální dráha, protože X-37B je známý tím, že dokáže poměrně slušně manévrovat na oběžné dráze a může tedy výrazně měnit svou oběžnou dráhu. Osobně očekávám snížení výšky apogea, protože kdyby z téhle dráhy zkusil přímo vstoupit do atmosféry, tak to by bylo dost velkou rychlostí a nevím, jestli by to jeho tepelný štít zvládl. No a poslední téma, které tu máme, to nás zavede na čínskou kosmickou stanici Tiangong, protože tam se slavil nový čínský rok. A samozřejmě budou tam i nějaké speciální proslovy posádky, ale na druhou stranu nahlédneme i do života astronautů, kteří obývají právě tuto stanici. A to trošku stlumím, ať nás to úplně neruší. Vidíte, že si udělali i speciální výzdobu, natočili video, ve kterém zdraví své spoluobčany na Zemi, přeji jim všechno nejlepší a tak dále. No a nás mnohem více zajímá pohled na tu technickou část, takže výhled z exteriéru stanice Tiangong, no a tady sváteční večeře, můžeme říct, jak si posádka stanice Tiangong užívala oslavy nového čínského roku. No a pochopitelně posádka musí také pracovat, takže tady vidíte jejich nejrůznější činnosti. Přiznám se, že v tomhle konkrétním případě fakt nevím, co má tahle v uvozovkách krabice na starost, ale přece jenom je zajímavé se podívat astronautům pod ruce. No a nemůže chybět pochopitelně výhled z okénka stanice. Přáním všeho nejlepšího do nového čínského roku se s vámi pomaličku začnu loučit. Tohle jsem chtěl. Děkuju moc za to, že jste si pustili druhý díl pořadu Týden v kosmonautice. Shrnuli jsme si ty nejdůležitější události, které nám přinesla kosmonautika. Pochopitelně, dělo se toho mnohem více, ale přece jenom ten pořad není nafukovací. Už tak si myslím, že ta skoro 3/4 hodina, kterou jsem tady povídal o tom, co se stalo, tak může být pro někoho až moc. Někdo naopak řekne, že je to málo, ale znáte to, nikdy není možné potěšit všechny. Každopádně, chtěl bych především poděkovat těmto 78 úžasným lidem, kteří podporují náš kanál. Pokud byste se k ním chtěli přidat, budu velice rád, protože čím více lidí bude podporovat náš kanál, tím jistější bude jeho další budoucnost. No a abyste měli i nějakou další odměnu, tak sliboval jsem to už minule a tak připomenu, že až překonáme hranici 100 podporovatelů, tak začneme dělat nějaké srazy, nějaká setkání, posezení s podporovateli a tak dále. Ale k tomu nám ještě nějakých těch 22 podporovatelů zbývá. Pokud byste chtěli jednorázovou podporu, můžete využít funkce Superdíky pod videem, kdy si sami zvolíte hodnotu, kterou chcete poslat a přidáte i nějakou zprávu. Tímto bude první fáze videa končit. Ve druhé fázi, která je určena pouze pro podporovatele, budu odpovídat na dotazy podporovatelů z chatu, protože chatu jsem si v první polovině vůbec nevšímal, bylo to záměrně. No a
V tuhle chvíli se s vámi, kteří sledujete záznam, tak se rozloučím, poděkuji vám za sledování, no a pozvu vás rovnou ke sledování dalšího týdne v kosmonautice, který se bude živě vysílat v 6 hodin večer, tady na YouTube příští neděli, no a záznam z té první části se opět objeví ten samý den na našem YouTube kanálu. To je ode mě pro vás, kteří sledujete záznam, pro dnešek všechno, mějte se krásně a zítra, nebo respektive u nějakého dalšího videa tady na kanále Svět kosmonautiky se budu těšit. Mějte se hezky a naslyšenou.